Dodu Chan je jedna z nejúspěšnějších blogerek u nás. Má na rozmanitosti postavený celý svůj život. Za své postřehy, nejen ze světa vietnamské komunity, byla opakovaně oceňována v prestižních cenách, žebříčcích, od Magnézie Litera, přes novinářské křepelky, až po 30 po 30. Dobrý den, Chang. Dobrý den. Jsem moc rád, že jste si udělala čas. A já se vždycky ptám, na začátku úplně stejně. Co byste dělala, kdybyste nedělala to, co děláte? To je moc hezká otázka. Já jsem měla vysněnou práci květinářky a myslím si, že bych měla obrovské květinářství. To je moc hezký. A co se vám na tom líbí? Mně se líbí to, že pracujete s přírodou, byť někdo tomu ty řezané kytky může vnímat jako mrtvé kytky, ale pro mě je to kus přírody, co si můžete vzít domů a přizpůsobit se to vašemu vkusu. To je moc hezký. Já jsem čekal jako všechno možný, ale tohle to zrovna teda ne, se přiznám, jo, protože autorka a vedle toho tech community manager, který by chtěl být květinářkou, nebo která by chtěla být květinářkou. Mně přijde, že to je taková otázka nebo odpověď, kterou vám dá velká část holek, stejně také kluci mají nějaké jako sny na začátku, že chtějí kosmonauty, tak já jsem měla kolem sebe holčiny, kamarádky, co chtěly být květinářkami. No, ale to je taková stereotypizace. Jak tedy s tím, že vlastně vy jste studovala na FSV, chtěla jste být květinářka a potom samozřejmě je tady jedna oblast, kterou já nechci jako prvoplánově úplně jako probírat. Ale jako je mi jasné, četl jsem, že prostě v určitou dobu se začala psát z nějakého popudu. Ale mě by teďka zajímalo spíš ten, jako ty vaše popudy, jo, to, co vás jako tlačí, protože zase ta literatura je úplně něco jiného. Jo, jak to do toho sedí a jak se to u vás jako objevovalo? Kdy se začala psát a proč? Ono to vždycky vychází z toho, co, k čemu tíhnete ve škole. A my jsme měli fantastickou češtinářku, respektive jich bylo víc, ale mám v hlavě jednu, která byla hodně svérázná, což učitelky někdy bývají, ale tahle tím dobrým způsobem, že měla to nadšení pro jazyk, pro češtinu tak velkou, že mě nakazila. A já jsem v nějaké době četla spoustu českých knížek, měla jsem kartičku do knihovny a tam jsem trávila spoustu času. Takže ta láska k tomu jazyku a k té literatuře byla velmi přirozená. A když mi bylo 18, tak to jsem měla těsně před maturitou a říkala jsem si, a zrovna probíhala tahle vlna blogů, těch osobních blogů na těch veřejných platformách a vzhledem tomu, že jsem ráda četla a potom ráda i psala různé fejetony nebo takové ty práce, seminární práce, to byla taková přirozená evoluce, že jsem začala psát. Takže to, že to nebylo jako puzení udělat si pořádek v nějakých tématech, nebo jako nachytřit svět, ale bylo to jako, že jste chtěla si jako hrát s těma slovama. Taky. To je kombinace všeho. Zároveň pro mě text, psaní je mnohem komfortnější při vyjadřování mých myšlenek, protože já když mluvím, tak ta hlava jede na plný obrátky a všechno, co mě napadá, tak se do toho někdy jako zamotám a mluvím o tom až moc. A když mám ten text, tak ten text mi pomáhá si ty myšlenky utřiďovat. A pokud ten text, ten utříděný text někomu s něčím pomůže, tak to je pro mě obrovský pozitivum, že můžete spojit tyhle ty jako věci do něčeho funkčního, co může lidem pomoct. A jak si teda vybíráte témata, po které jdete? Jsou to témata, které jako nemáte, které jako byste potřebovala jako učesat? No, já jsem člověk, který chodí a spíš pozoruje ten svět a vytahuje si ty věci, které k němu přichází. Ale poslední dobou jsem si říkala, že jsou určitá témata, která by bylo záhodno otevřít. A to jsou víc sociální, psychologická témata, která souvisí i s tím, jak se vietnamská komunita posouvá. A už to není čistě o
té integrace jako takové, o tom vysvětlování té kultury, protože těch zdrojů je tady několik a svým způsobem i česká společnost už má mnohem lepší vhled do té komunity než předtím. A teďka mě to spíš zajímá z toho sociologicko-psychologického pohledu, protože ta komunita se vyvinula a jsou tady společenské, rodinné problémy, psychologické problémy, které jsou vlastně hrozně přirozené, nebo ne přirozené, ale že jsou součástí toho vývoje té komunity, že řešíme stejná témata jako česká společnost, akorát v jiném kontextu. A pro mě je důležité to teďka otevírat i proto, že se s tím dá něco dělat. Třeba rodinná traumata, závislosti, domácí násilí, vůbec nějaká role ženy v té společnosti a jak to ovlivňuje tu rodinu, jak to ovlivňuje třeba i partnerský vztah. Protože to jsou opravdu lidská témata, tady neznáme hranice. Já jsem teda do tohohle světa úplně nechtěl zabrousit, ale jedna věc by mě u toho jako zajímala, protože já jsem přemýšlel, vy jste v nějakém rozhovoru jako zmínila, že jste vlastně ta jedna a půl ta generace. Jo? A já jsem si vlastně říkal, jako ten váš příběh bych jako si dovolil jako si tipnout, že vlastně vy jste tak jako všude mezi. Jo. Že vy nejste ani ta první, ani ta druhá generace, vy jste mezi. Jo. Teďka jste vlastně jako introvertka, která jako kouká na ten, jako, na ten ty oblasti toho vašeho původu na jedné straně, ale to čeští na tom druhém. Vlastně převážnou část života tady a tak dále. Takže, ale přitom ne, taková jako chytrá horákyně, na půl tam. Že to je vlastně jako, na jednu stranu to musí být těžký, na druhou stranu, ale jsem si říkal, že vám to může dávat jako docela hezký odstup. Ale těžké je to v tom, že nejste vlastně ani tam, ani tam. Ale zase můžete oba dva ty světy úplně jinak pozorovat, než dokoliv jiný. To jste mě velmi potěšil a otevřel teďka úplně jiné dveře a hrozně se mi to líbí. A tím jsem se uvědomila, že to je v mnoha oborech. A dnešní člověk přežije tím, že adaptabilní, že je flexibilní, že se dokáže přizpůsobit. A myslím si, že to je jedna z mých takových silných pozic. A přesně jak jste řekl, tak mě to dává spíš pozitiva než negativa. Ne v tom smyslu, že bych nebyla někde jako ukotvená. To ono stejně je nejdůležitější, aby člověk byl ukotven sám sobě. A spíš jde o to, že v některých situacích je to přesně víc, že mám to vietnamské myšlení někdy v tom českém prostředí, tak víc přemýšlím česky, ale ono to je o tom, že dokážete putovat, a dokážete být flexibilní, dokážete v té dané chvíli propojit všechny ty různé světy a spíš je to takové proplouvání mezi všemi těmi světy, jo? Že se necháte. A možná to opravdu souvisí s tím, jakou mám životní filozofii, že to je postavené na tom, že netlačíte tu vodu, ale že se svezete na té vlně, tak krásně mi to teďka zapadá a máte plnou pravdu. No. A když to teda takhle vezmeme, protože já jsem trošku doufal, že tohle by mohl být ten středobo toho rozhovoru, jo? Protože jako takhle jste v obou těch světech, tak se jako na ně můžete koukat. A jako je dobrý, že vlastně vy můžete říct, hele, já sem nepatřím, jo. A můžete se na to dívat. Co jsou třeba ty věci, které vám přijdou divný? On ten odstup je vlastně jako skvělá věc, jo? Že to člověk jako opravdu může vidět z nadhledu nebo odkudkoliv a vy ho jako sakra máte. Tak co je divný? Mě překvapuje, když dnešní mladý člověk, který má svět v dlani, odmítá anebo nemá zájem ten svět poznávat a uzavírá se v té své bublině. A zvlášť, když máme možnost cestovat a poznávat jiné kultury a máme možnost si vydělávat peníze, rychle si vydělat peníze, rychle ty peníze utratit. Takže ten člověk nemá to nadšení pro ten život a poznávání těch jiných kultur. Ale zároveň chápu, že ty lidi do toho nemůžeme tlačit. Jak to vidíte třeba ten vztah mezi generacemi? Jakkoliv jsou moji rodiče otevření a měli tu sílu přesunout všechny ty kořeny a začít v úplně jiném světě, v jiném prostředí, v jiné kultuře, tak je tam velká bariéra v tom, že
Oni si dlouho zvykali na to, že nemám to ukotvení. Přesně, že pro mě ten středobod není práce a to jedno jako zázemí doma, ale že se snažím vstřebávat to, co mi ten svět nabízí, a dlouho jim trvalo to přijmout. No a myslím si, že jedna z těch prvních věcí, co mě napadají, tak je rozdíl v tom, jak rodiče vnímají čas. Protože naši rodiče, a teďka generalizuju, jsou zvyklí na to, že ten čas využívají k vydělávání peněz. To je ten důvod, proč jsou ty večerky otevřené tak dlouho. Protože je to efektivní využívání času. Tak když už ve Vietnamu to funguje totiž tak, že máte většinou obchod přímo v domě. Takže využití toho času a toho prostoru znamená, že máte otevřeno celý den. Dneska mně přijde, že my jako mileniálové nebo i ty mladší generace, tak využíváme ten čas nějakému seberozvoji, že myslíme na sebe, že se snažíme ten čas využívat pro osobní rozvoj, protože tady ty příležitosti jsou. A ty rodiče to neumějí vstřebat a nechápou, proč bychom měli mít zavřenou neděli. Teď je to přece zbytečné, co bychom dělali s tím časem, že jo, než vydělávat peníze. A tam je ten největší, asi nebo pro mě nejmarkantnější rozdíl. Jakkoliv ty rodiče naši už mají teďka vydělané peníze a můžou si dovolit mít o něco víc volna, tak to volno stejně nevyužijí na to, aby mysleli na sebe. Stále, když mají volno, tak se snaží vypomáhat těm svým dětem, hlídat vnoučata. Takže mně by se hodně líbilo, kdyby si moji rodiče začali víc užívat těch vydělaných peněz a toho svého času tím, že vyjedou někam do zahraničí. Takže co by měli dělat? Cestovat? Za mě jsou to nejlépe utracené peníze. Ale to je ta změna toho mindsetu, kdy mám některé známé a jejich rodiče se rozhodnou, že jako někam odjedou na výlet, ale moji rodiče jsou stále velmi konzervativní v tomhle, takže nikam nejezdí a mě by to naopak, já bych měla velkou radost, kdybych klidně mohla ten voucher na tu cestu jim koupím, ale vím, že ten voucher nebude využit. A jak oni se dívají na tu jako českou populaci, která to takhle nemá? Já myslím, že rodiče tohle nebo minimálně ty moji, tak to nehodnotí. A víš, že tím, že jste jako mezi, tak proto si myslíte, nebo proč to máte jinak? Tam je několik vlivů, takže jsem jedináček, takže jsem zvyklá na to trávit čas sama se sebou a dělat si dost často ty věci podle sebe. Jasně. A myslím si, že jsem tuhle tu šanci vzala zapače si, že mě rodiče odkopli do toho světa tak a docela mi dali tu volnost, takže já jsem si vybrala tuhle cestu a za mě je to nejlepší typ vzdělávání. Cestovat, poznávat kultury a zažívat ty věci. Když to mně přijde, že některé vietnamské rodiny, nebo ta první generace, tak i tím, jak neměli moc peněz, když byli ve Vietnamu, zažili si tu válku, neměli dostatek třeba i jídla, tak naopak si to tímhle s tím teďka kompenzují, že ten status je stále zakořeněn ten sociální status je zakořeněn v hmotné podobě, že si kupují dražší auta, oblečení a telefony a že pro ně je ten splněný český, ne český sen, ale ten splněný život v tom, že hmotně finančně zajistí tu rodinu. Pojďme umlátit svět dobrem. Jo. Pojďme si říct, co vlastně jako třeba na tom vašem přístupu těch vašich rodičů, co si myslíte, že je super? A co by bylo dobré, aby si uvědomili jako na tom druhém břehu, mezi kterými vy jste, prostě ta tradiční česká společnost. No, co je tam třeba hezkýho? Já mám rodiče, kteří jsou neuvěřitelně laskaví lidé a všem bych přála mít kolem sebe takové laskavé lidi. A
To je podle mě největší devíza mých rodičů, že se snaží žít a nechat žít. A vždycky mě taťka učil netlačit řeku, protože teče sama, a zároveň vnímat to tak, že zítra znovu vyjde slunce, nehledě na to, co se v tvém životě bude dít. Takže mít nějakou takovou jako lehkost. Je to lehkost, je to nějaká přizpůsobivost, potom je to i nějaká úcta a respekt. A to je něco, co mi trošku chybí v české společnosti. A teďka hodně generalizuju. Já mám v hlavě jeden citát. Kontext je král. Že pro mě je to nezhmotnění, je to věta, která spojuje spoustu věcí, ať už teda to, že netlačíte tu řeku, že chápete ten kontext, že chápete ten vyšší kontext, že některé věci nemáme v našich rukou, jakkoliv se snažíme je kontrolovat, dávat tomu energii a řídit ten tok. Někdy, když máte ten větší kontext, tak vidíte, že v té chvíli děláte maximum pro to, abyste z toho měli dobrý pocit, ale tu danou věc, tu danou situaci může ovlivnit milion jiných věcí. Zároveň to souvisí s tou laskavostí, že víte, že někdy ta síla vaše a ta vaše energie znamená, že někoho k něčemu tlačíte a není to ten přirozený způsob vývoje. A vytrácí se z toho ta laskavost, ten respekt a ta úcta, protože když něco do něčeho tlačíte, tak můžete způsobit to, že ten člověk je utlačený, nebo že ten člověk jako nevnímá tu věc jako svojí. A tímto pádem toho člověka, nebo no, tohoto člověka můžete třeba utlačit. Ano. Nevnímáte ten jeho prostor. Ano. A tohle to, co říkáte, ať se tomu říká vůvej, tady to prostě nechat to plynout. To je něco, co vy máte v sobě, to je něco, co jste pochopila, to je něco, co vás naučili, nebo jak to máte? Vlastně, jak jste se k tomu dostala? Je to velká kombinace. Ano. I tím, že mě to naši učili, i tím, že to souvisí i s nějakým sociálním porozuměním toho, že vnímáte, co se děje kolem vás a víte a znáte ten kontext, že každý má úplně jinou motivaci, každý má jiný level té motivace, každý se rozhoduje na základě nějaké své zkušenosti a vaše zkušenost a vaše energie nemůže a neměla by toho člověka udupat. Takže je to vnímání toho jako většího kontextu a samozřejmě je to i nějaká jako zkušenost vlastní, že nebo mě se osvědčilo a teďka možná dávám zbytečnou radu, protože se tím každý musí projít, respektive měl by si tím každý projít tohle zkušeností, že v určitých daných situacích opravdu nemůžete nikoho dotlačit k ničemu, protože se to nějakým způsobem, ta energie odrazí zpět a může to způsobit mnohem větší škody. Pro mě je to spíš o tom, že snažíte vyladit ty energie tak, aby ta věc byla v rovnováze. Protože pro mě v životě, a jsem váha, by měly být věci jako v rovnováze, že ty energie by měly být směřovat, plynout rovnovážně, vyváženě, tak, aby měl každý pocit, že do toho nějakým způsobem zasahuje, že tam něco jako vložil a je to jakoby společná práce. Jak dlouho to řešíte? To bylo před 5-6 lety, kdy jsem se přepracovala a to jsem si říkala, hele ne, takhle to nejde. Měla jsem s tím spojené i nějaké zdravotní problémy a to jsem se řekla, že už mi to stačilo, že jsem si něčím už prošla, že jsem si to vyzkoušela a že už mám nastavenou tu hranici
a zhruba vím, v jakém rozmezí se pohybovat. Mně se vlastně na tom líbí, že my se o tomhle tématu vlastně bavíme jako pravidelně, že víceméně ve všech těch našich akcích jsou nějaké, nebo ve všech těch rozhovorech jsou vlastně nějaké momenty, kterými jako někdo prošel a u toho si jako něco uvědomil. Možná bych se k tomu ještě potom chtěl vrátit, k tomu u vašich rodičů. Ale na druhou stranu, já jsem si všiml, že vy teďka píšete výrazně méně. Je to tím, že máte hodně práce, anebo je to tím, že tady něco takového ve vás jako motná a chcete jít do toho sociálního a psychologického a tak dále, světa? Se to vrátím, ale má to asi přirozený vývoj, protože v životě fungujete tak, že někdy víc sázíte a někdy víc sklízíte, takže já mám teďka zase období, kdy méně píšu, protože se třeba snažím víc jako vnímat to, co se děje kolem, vyposlouchávat a pozorovat tu komunitu, nebo vypozorovávat, co se v té komunitě děje, poslouchat ty lidi, kteří tu komunitu tvoří. Ono to souvisí ale s tou prací, že mám teďka plný fokus na práci a na nějaké zase vstřebávání, vzdělávání se. A věřím, že zase přijde období, kdy bude víc článků. A bude to, jo? Bude to? Myslíte si, že to bude? Že máte to tak, že když vám ty věci uzrajou, tak už je na ten papír nebo na tu klávesnici prostě už jenom jako dočistíte? Mm-hmm. A nebo tam jako hážete témata, která jako tatohle bych si měla jednou nevymyslet? Víte co, já tam mám 23 konceptů. Těch témat je hodně, ale přišla nějaká autocenzura, mi přijde, kdy ta myšlenka mi dává smysl, ale ve chvíli, kdy to rozepisuju, tak si říkám, jestli je to opravdu něco, co tomu světu jako potřebuju sdělit, jestli je to dostatečně vypovídající a jestli k tomu mám dostatek co říct. Protože mně přijde, že už jsem se až moc často opakovala, že už jsem ty věci říkala až moc krát, nebo že už je to omílené téma. Jo. Tak možná to nechávám jenom dozrát a třeba za nějaký čas na to téma znovu přijde akorát v jiném kontextu. Takže je možný, že opravdu zase začnu častěji psát a když ne, tak se vlastně nic neděje. Protože já jsem to měla vždycky nastavené, takže píšu až v té chvíli, kdy mi to opravdu dává smysl. Proto ten blog není nijak sponzorovaný, protože já neumím moc psát na povel a takové to v hlavě musím teďka napsat článek, aby vyšel vůbec článek, tak se mi to nikde moc neosvědčilo. Vnímáte tam nějaký závazek, protože jste byla vlastně úspěšná jako formálně, že jste dostala různá ocenění za to, jakým způsobem jste psala. Je to pro vás něco, co bylo? Nebo je to něco, jako, co ještě furt nějakým způsobem jako doznívá? Jestli už to máte jako uzavřený a jestli v tom cítíte nějaký závazek? Určitě ty úspěchy, které blog získal, tak doznívají doteď, furt z toho čerpám a furt, to je ten možná ten důvod, proč tady spolu sedíme. Závazek tam necítím, protože to nikdy nebyl projekt, který by primárně měl mít nějaký konečný cíl, mít takový objem sledovatelů, aby získal třeba peníze pro něco, protože ten blog byl fakticky a opravdu to rezonuje s tou mojí osobností. Jak to přijde, tak to přijde. Já to tak vezmu. Někdy je člověk víc připraven na ty věci, někdy méně. Kdybyste někomu měla dát tip, jak má začít psát? Jo. Vy jste sama řekla, že to u vás jako je takové, že to vlastně ve chvíli to musí to chvilku zrát, aby to potom bylo jasný. Vedle toho jste introvert. Lépe se vám přemýšlí na papíře, nebo strukturujou ty vývody z těch myšlenek, z toho co vám vychází, tak někdo to může mít jinak. Ale ti, co si teďka řeknou, já to mám vlastně podobně. Jaký byste dala tip na to psaní i tady s tím vědomím toho jako uvolněného prostě přístupu? Začít psát krátce. Krátké myšlenky, krátké úseky, krátké věty, co nejjednodušejc, začít drobnými větami, myšlenkami. A protože já jsem začínala kdysi psát a byly to děsně dlouhé elaboráty, kdy asi jsem měla v té době co říct, což je super,
ale trvalo mi mnoho hodně času to vůbec upravit. A dneska mi přijde, že ty články jsou kratší, úsečnější a že to někdy stačí opravdu dát jenom do dvou odstavců. Já jsem zjistil nedávno, že mi je dobře, když jsem sám. A mám kolikrát pocit, jako, že to, co si myslím, je čistě moje věc. A vlastně jako úplně nemám potřebu, aby to někdo jiný věděl. Jo. Jak to máte vy? Jak s tím můžete jít ven? S tím, co si myslíte? Jo. Je dobré, když vedete vnitřní monolog. Ano. Když si říkáte, hele, baví tě to, to číst? Je to dostatečně vypovídající, zasmála by se s tomu. Takže tam vedu nějaký vnitřní dialog a je pravda, že mi občas pomáhá, když se řeknu, jestli bych to nechala, jestli tohle z toho pochopí moji nejlepší kamarádi. A je dobré to potom jako do toho světa té veřejnosti jako opravdu dát? Co vám to dává, když jako, že dostáváte zpětnou, nebo je to venku, tím je to uzavřený, nebo co to je? Jo. Vypustím a nechávám to žít svým životem. A vy, když něco obecně tvoříte, ať už je to text, ať už je to hudba, cokoliv uměleckého, co vychází z vás, tak jdete z kůží na trh. A musíte očekávat, že se to někomu bude a někomu nebude líbit. A je to naprosto v pořádku, protože je to hodně subjektivní, je to umělecké a musíte počítat s tím, že vás lidé budou hodnotit. A právě proto musíte mít to svoje zázemí v sobě, to svoje doma. Musíte si být jistí tím, co píšete, co tvoříte. A protože to svým způsobem děláte pro svoje ego. No? Jakkoliv blbě to zní, tak to děláte vlastně pro svoje ego. O to mi trošku jde, i když zase bych třeba pochopil, že vy jste začala vlastně s asi Jatkou hlavně z toho důvodu, že jste chtěla že jste tam měla jako společenský zadání, jo? Že jste jako chtěla ten svět trošku změnit, že to vlastně nebylo tolik o vás, ale o nutnosti změnit ten svět, jo. No, to je hodně nadnesené. Tam byla i kombinace toho, že mě bavilo to psaní a bylo to efektivní v tom, že mě se kamarádi v té dané chvíli ptali na spoustu otázek, které se neustále opakovaly a říkala jsem si, že proč to nedat vědět celému světu, že to třeba někomu pomůže, ale zároveň jsem si tam plnila nebo ladila to svoje ego tím, že jsem se vypsávala. Že mě to jako bavilo a to ego bohužel dostávalo dobrou zpětnou vazbou jako pocit, že vlastně to může dělat dál. Takže určitě v té tvorbě se promítá to ego. A myslíte si teda, že když někdo si řekne, hele, já bych teda taky vlastně jako mohl začít psát, tak jako... Ať začne. Tak první zase začít krátce a potom i to dávat do toho světa. O tom jsou dneska sociální sítě, jo? O tom, že něco tvoříte, dáváte to za sebe a dostáváte tu pozitivní nebo negativní zpětnou vazbu a to ego s tím musí pracovat. Když si vezmu to, že byste vlastně, to, že jste teďka trošku přestala psát, může to být, jak jste říkala, že věci zrajou. Na druhou stranu jako ten trend toho zkracování, to jsou ty socky. Jo, to jsou ty sociální sítě. Jak vy se tam jako na nich cítíte? Jako, je to něco, co by to mohlo nahradit, nebo to nikdy nenahradí to psaní? Věřím, že sociální sítě se dají dělat autenticky. Hodně přemýšlím nad tím, kde je ta úroveň toho až přes přílišného sdílení z toho osobního života versus to, že když to sdílíte a máte velký dosah, tak tím někomu opravdu reálně můžete pomoct aspoň otevřít nějaké dveře nebo ho někam doporučit, nebo někoho doporučit. A že opravdu můžou mít ty sociální sítě smysl. Akorát každý dneska může být tvůrcem, ať už toho právě textového obsahu nebo i vizuálního obsahu. Takže si myslím, že o to víc je důležitější mít vzdělání a přemýšlet jako kriticky. Protože ten obsah se k vám dostává hodně rychle, impulzivně, je založený na smyslech, na nějakých rychlých emocích, a na krátkých textech, na headlinech. Takže vás to může rychle ovlivnit. Takže o to důležitější je mít nějaký kritický pohled na ty sociální sítě, na sebe, vůbec na všechno, co člověk vstřebává skrz ty sociální sítě. A zase mít trošku odhled
od toho, co střebáváte. A přála by si, aby tohle bylo součástí vzdělávání moderního člověka, bez nějaký kritický přístup. Bych se možná ještě trošku vrátil jenom k těm vašim rodičům. Ty jste o nich takhle mluvila a to vaše psaní, jak oni se na něj dívají tady z té svojí perspektivy prostě toho, že se musí chodit pořád do práce a tak dál. Jak oni to vnímají? Je to pro ně váš koníček? Je to pro ně už vaše práce? No tak naši to teda vnímali nejdřív jako hrozbu a potom, když viděli, že blog dostává pozornost a že se to lidem líbí, tak to samozřejmě potichu kvitují a mamka teda hlasitěji, protože sdílí občas články na svém facebookovém profilu, i když bohužel tomu nerozumí, ale věří, že vychovali dceru, která se o sebe dokáže postarat a ví, co do toho světa vypouští. Zeptám se ještě na jednu věc k těm rodičům. Oni se vlastně jako v principu, jak jste to i zmínil, oni vlastně nemají vůbec na nic čas. Oni vlastně jenom pracují. Mají čas na to, aby žili? No, to je přesně to, že ten čas je. Oni už svým způsobem jsou zajištění finančně. A nemluvím tím jenom o naší rodině, ale o hodně vietnamských rodinách, které už si prošly nějakou životní etapou. A ty rodiče už reálně mají mnohem víc času. Jsou někteří už v důchodu, že už je jim přes 60. Ale jde o to, že oni znají jenom ten svůj svět, že velmi závidím tady tomu evropskému životnímu stylu, že od malička ty rodiče spolu s těmi dětmi tráví čas na horách, že si dokážou užít ten společný čas nějakou hrou, nějakým sportem. Naši rodiče ne. Naši rodiče radši jsou doma, starají se o tu domácnost, starají se o to vnoučata, občas si vyjedou do města na nějaké jídlo, na nějakou procházku, ale nikdy to nebylo o tom, že si vyjedou na chalupu. Vlastně za těch 30 let, co tady mý rodiče a spousta jiných členů první generace Vietnamců v Čechách, tak vlastně nemají chalupu, protože to není přirozený, není nám to přirozené, koupit si chalupu někde na Sázavě. Tahle ta jejich jako ohromná disciplína, kterou oni mají, právě my se tady často bavíme o tom, že lidé prochází různými etapami v životě a prochází určitými krizemi, aby už se to trošku taky vlastně ťukla, na základě kterých oni se někam posunou. Jo, my se tady bavíme o nějakých maturitách, které v průběhu toho života jsou. A mě by vlastně jako zajímalo, jestli oni jsou schopni, ti jako lidé, kteří takhle strašně jako neustále jedou v té stejné disciplině, v tom drillu, každý den, soboty, neděle, jestli jako vlastně to nemají jako korzet, které jim jako nedovolí, aby se jako cokoliv stalo. Jestli jako mají tam nějaké ty jako výkyvy, jestli se posouvají, jestli se nějakým způsobem jako vyvíjí, jestli jsou jiní, anebo prostě jako dá se takhle strašně chytit té disciplíny a člověk se nehne. Ono to asi souvisí s tím, že naše rodiče jsou naprogramováni na to finančně zajistit tu rodinu. Ano. Že to trauma z té války, z toho nedostatku a z té chudoby, tak je ovlivnila natolik, že ten, jakkoliv mají teďka možnost, tak jsou stále naprogramováni na to ten život hlídat v tomhle jednom směru. Rodina, peníze, rodina, peníze. A vyvíjí se? Jsou jiní, než jsou jako vnitřně, mají možnost nějaké toho rozvoje? Máte ten pocit? Myslím si, že moc ne. A teďka teda soudím jenom skrz svoje nejbližší, že oni možná mají jako strach změnit tu trajektorii toho života, že už jsou pohodlní, že si dokázali, že zajistili tu rodinu a tak už teďka můžu jako vypustit. Ale zároveň už nemají energii na to zkusit jako jinou tu trajektorii toho života. A k čemu to jako teďka směřuje? Já nechci být jako fatalistický, jo, ale prostě jako buďme jako až jako do jako vlastně do umoru tam budou pracovat, a nebo potom to jako budou až jim bude 85, tak jako to tak začnou jako žít nebo jako se nebo už. No, určitě životní fázi už se od vás očekává, nebo ode mě a od mých vrstevníků se očekávají vnoučata, takže pro ně začíná druhá šichta. Druhá šichta, která je naopak zaměřená na vnoučata, zaměřená zase na podporu té mladší rodiny, té nové nastupující generace. Ale nejsou tam oni.
nejsou tam oni. A nebudou tam oni. Nebudou. Oni neumějí žít na sebe. A kdyby už vydělávali dostatek peněz, tak ty peníze stejně vloží zpátky do rodiny a do podpory příbuzných. Já jsem někde slyšel, že lidstvo má vyvinuté ego posledních nějakých 30-40 tisíc let. Jo? Že do té doby jsme vůbec jako ego neměli. Jo? Na mě to teď jako působí, že oni to ego taky jako úplně, jako jsou nějaký ty japonský botičky, které se obouvaly těm malým holčičkám, aby potom, až jsou velké, aby neměly velké nohy. A oni měli opravdu takovýhle malinký, tak vlastně tak tenhle ten korzet, tady ty botičky, mám pocit, že to jako, je tohle to jako takhle strašně jako uzavřeli. Hmm. Máte jeden životní fokus, to je rodina a peníze, a nemyslíte na sebe, nepochybujete. Ono je zajímavé pozorovat i tu novou generaci, nebo jako nás, tu první, tu druhou generaci, no to není nová, a v tom, že se víc zaměřujeme na sebe, zaměřujeme se na ta traumata, že začínáme otvírat i z psychologie traumata a že se vůbec začíná řešit generační předávání těch traumat, že my už nežijeme v té chudobě, že nežijeme v zemi, která je ovlivněná válkou a přemýšlíme jinak, i protože ten svět je mnohem globalizovanější a ty rodiče, pro ně to bylo bezpečí, to, co přinesli z toho Vietnamu, to bezpečí a takový ten fokus na to, že ta rodina je pospolu a vydělává společně ty peníze, tak pro ně je to bezpečí, je to jeden ten cíl, kam směřují. A zároveň na druhou stranu mně přijde, že ta naše generace už je tak jako rozplyzlá, že máme těch možností až moc, že a taky se jsme defokusovaní. Jak jste říkala, oni vlastně vaši rodiče necestují, ale ani ti tady, co by mohli, tak taky necestují. Necestují, no. Ale tak, ne všichni samozřejmě. Že je to zase je to možná někde v tom prostředku. Každopádně mě vlastně přijde na tom, že docela hezká myšlenka z toho je, že my se tady snažíme ukazovat tu pestrost. A vy jste vlastně tady v tom, a mně to přišlo, ne že vy, ale ten svět je tak zarputilý, že i vlastně i bez té pestrosti to jako jde. No, já jsem hodně zvědavá, kam se to ještě posune. Ráda to sleduju. Ráda stojím někde na pokraji, na okraji a sleduju, co se děje a jak se to bude vyvíjet. Tak až to zase začne bublat, anebo třeba to nebude, tak budu moc rád, když se zase uvidíme a budeme zase pokračovat. Já vám moc děkuji za váš čas. Mějte se hezky, budu se těšit příště. Děkuji, mějte se. To byl další díl podcastu naší platformy Magnoli, která chce motivovat svět k většímu zájmu o opomíjené skupiny obyvatel a přinášet více rozmanitosti do života. Děkujeme za vaši pozornost a sledujte Magnoli podcast i naše další aktivity.